Ale to další rozhovor s dvěma telefonama. Jeden je pan Nedotykáč a druhý je pan Dotykáč. A samozřejmě začíná pan Dotykáč. Zdar, jsem Dotykáč a jsem Bureček. Jo, jsem Bureček. Tam ty nedotykový Nokia jsou fakt blbý, jo. Nedotykáči jsou blbý, jo. To mám pravdu, jo. Kdo řekne? Já se nikdo nebudu ohmatávat, ty blbečku. Tebe všichni ohmatávají a máš malý tlačítka. Umění to vidět. Nemáš žádný tlačítka, tak se nevysmívej. Já mám víc funkcí a mám tam navíc internet. Internet, a tady si musíš platit milion korun za sekundu, ježišmarja. Já se umím otevřít, dívej. Tada, a mám tady dokonce i takové hezké ručičky, se dobré. No słuchaj, ty się umíš otevřít? No to já se umím, jo. No ale ty jsi starý křep od Nokia, který já se taky umím otevřít. A hele, mám tady synku, paměťovku, foťák. A dívej, u mě jsou fakt, u mě všichni Samsungáči jsou borečci. Jo, a všichni Nokiáči jsou fakt blbci. No a jak se tady Nedotykáč Nokia bude hádat s dotykovým Samsungem, Já se s váma loučím. Já ty blbečku. Já se zabil. jak se zabil ty Nedotykáče blbej. Já jsem aspoň to nezamknu hnedka, co se mění na etika. Zamkneš. Nezamknu ty blbečku, jen se stanu svítit. A stačí jen všechno takové tlačítko se puštěné a to, že to tam, tak mi to mě vypne.